Hezký den, máme pro vás čerstvé vydání Regionu. Jsme rádi, že se díváte. Návrhy na to, jak by se mohlo změnit sídliště na Koryčanských pasekách, představili na Rožnovské radnici architekti. Projednání ale nemohlo proběhnout veřejně. Město proto prezentaci návrhů předloží veřejnosti na webových stránkách. Rožnov pod Radhoštěm spustil přípravy revitalizace sídliště na Koryčanských pasekách. Město si pozvalo zástupce architektů, kteří představili své pojetí možné obnovy sídliště. My jsme hlavně řešili klasický problém sídliště, a to je vlastně ta anonymita toho prostoru, který je vlastně všech a nikoho. Takže naším hlavním cílem bylo ten prostor nějakým způsobem rozdělit, rozčlenit a vložit mu určitě jako městský charakter, čili tam používat ty městostvorné způsoby, jako je náměstí, ulice, plácek, cesta, a vlastně dát tomu jasný charakter. Tento tým architektů navrhuje například vytvoření promenády na ulici Oděská. Tváříme tam náměstíčko u vlastně hospody a u hrušky. Zároveň tam vlastně doplňujeme a posilujeme síť hřišť, které jsou takovými jako mikroprostůrky velmi intimními. A zároveň vlastně, co tam jakoby je velké plus, tak to je zvýšená bilance parkovacího stání. Prezentace návrhu nemohla kvůli zákazu shromažďování proběhnout veřejně. Na schůzce byli jen zástupci radnice a přizvaní odborníci. Všechny prezentace budou zveřejněny na webových stránkách města, včetně soutěžních návrhů, a občané budou mít možnost se do 18. dubna, tedy do neděle, k těmto návrhům vyjádřit, napsat své připomínky, návrhy na úpravy a samozřejmě vypíchnout svého favorita. Následně budou všechny tyto podněty sebrány, budou poskytnuty porotě, která vyhodnotí, nakolik jsou ty, které návrhy schopné vyhovět občanům, a doporučí vítězný návrh. Město počítá s tím, že obnova sídliště bude probíhat po etapách. A pokud vše dobře půjde, dala by se očekávat na sklonku roku 2022 a začátkem roku 2023. Prezentace jednotlivých návrhů na revitalizaci sídliště Koryčanské paseky najdete také ve vysílání televize Beskyd. Netradičně rychlý průběh mělo ve čtvrtek 24. března zasedání zastupitelstva města Zubří. Opozice přišla s požadavkem na změnu programu. Ten ale neprošel hlasováním a zasedání zastupitelů musel starosta ukončit. 19 bodů měli na programu březnového zasedání zastupitelé Zubří. Většinu ale prodiskutovat nestihli. Na začátku si opoziční zastupitelé vyžádali změnu programu. Tady je dlouhodobě bojkotováno to, že na dotazy zastupitelů k radě města je bod přesunutý až na konec, a tam starosta vlastně na nás poukazuje s hodinkama, že je čas, že máme jít domů a tak dál. Proto my to chceme na začátek zastupitelstva, i proto, to jsem dneska řekl, ten důvod, že jestliže neznají odpověď, tak ať nám odpoví ještě do toho daného zastupitelstva, aby jsme věděli, zda to tak je nebo není. Návrh na změnu programu ale hlasováním neprošel a starosta Lubomír Vaculín proto po 15 minutách zasedání ukončil. Ten důvod je jednoduchý. V zákonu o obcích, tak jak i v jednacím řádu zastupitelstva, je dáno, za jakých okolností končí zastupitelstvo, na jeden z těch bodů je neschválení programu. Bohužel z 21 bylo jenom 10 hlasů. Pro jedna kolegyně sice teď říká, že nevěděla, o čem se hlasuje, ale tak to bohužel. Já jsem to nepředpokládal, ale pozice dneska má pravdu. Pokud se koalice není jednotná, neschválí program, tak se potom nemáme o čem bavit, a bohužel se to bude muset odložit a bude se muset svolat nové zastupitelstvo do 15 dnů, takže snad se uvidíme brzy za 15 dnů. Nové zastupitelstvo bylo nakonec svoláno na středu 7. dubna. V programu má mimo jiné projednání rekonstrukce budovy klubu nebo projekt výstavby sportovní haly pro mládež se zázemím. ~345 přestupků a 180 tisíc korun udělených na pokutách. Takové jsou výsledky měření rychlosti, které u cest prováděli strážníci městské policie ve Frenštátě pod Radhoštěm během druhého pololetí loňského roku. Strážníci z Frenštátu pod Radhoštěm zpracovali statistiky měření rychlosti automobilů za loňský rok. Městská policie v loňském roce od pololetí zahájila měření rychlosti, a to v důsledku toho, že zakoupila vlastní ruční měřič rychlosti. Strážníci zpracovali za to období toho pololetí celkem 345 přestupků a udělila na pokutách
180 tisíc korunách. Vzhledem k tomu, že v minulých letech neměli frenštátští strážníci vlastní měřící zařízení, nejdou čísla z předchozích roku porovnat. Měření dříve probíhalo na Mátkově jen jednou až dvakrát v měsíci. Městská policie si úseky stanovuje ve spolupráci se státní policií, má je schválené vždycky na jeden kalendářní rok. My jsme se je snažili vybírat podle toho, kde jsme skutečně podle nějaké místní osobní znalosti předpokládali, že dochází k porušování vlastně předpisu. A jsou to místa, jako jsou ulice Výpadovky, Rožnovská, Místecká. Také na ulici Bezručově nebo Střelniční. Podle statistik neregistrují strážníci v porovnání s ostatními městy v dopravě žádné rychlostní extrémy. Město Frenštát z pohledu dopravy, a nejenom z pohledu dopravy, je klidné město. Asi ta nejexponovanější komunikace je Rožnovská. Proto i drtivá většina té naší činnosti se zaměřovala vlastně na tu lokalitu. Tam také budou měření probíhat častěji. Rožnov pod Radhoštěm se i letos zapojí do kampaně Do práce na kole. Už teď se mohou pracovní kolektivy přihlásit. Kilometry naježděné na kole nebo nachozené pěšky se budou sčítat v průběhu celého května. I letos se Rožnov pod Radhoštěm připojí ke kampani Do práce na kole. Cílem kampaně Do práce na kole je ukázat Rožnovanům, že jezdit do práce na kole nebo chodit pěšky je úplně normální, že proto máme podmínky a že to možná nemusíme dělat jenom v květnu. Tím, že ta kampaň potom probíhá na Facebooku, kde každý může reportovat, jakým způsobem do práce jel, máme zásah i na lidi, kteří dneska třeba jezdí do práce autem, může to přivést k úvaze, jestli aspoň občas své chování nemůžou změnit. V průběhu května tak budou účastníci akce počítat a zveřejňovat kilometry naježděné na kole nebo nachozené pěšky. Zájemci se mohou registrovat už teď, nejpozději do konce dubna. Lidé, kteří se chtějí zapojit právě do kampaně Do práce na kole, se mohou zaregistrovat na webových stránkách dopracenakole.cz. Podmínky jsou jednoduché, člověk musí sestavit tým minimálně o dvou a maximálně o pěti členech. V rámci této kampaně se můžou zapojit do různých soutěží a jednou z odměn je například tričko Do práce na kole nebo na závěrečném večírku menší odměna. K celorepublikové akci se město připojí už po třetí. Člověk, který jde do práce pěšky nebo na kole, zabere rozhodně daleko méně místa, jednak v okamžiku, kdy se přepravuje přímo na silnici a jednak v okamžiku, kdy potom nemusí parkovat auto na parkovišti někde v blízkosti toho zaměstnání. I kolo zabere daleko méně místa než auto, takže v okamžiku, kdy máme hezké počasí, kdy cesty po Rožnově nejsou dlouhé. Ta doprava do práce podle mě je jako reálná, protože ji ujedete, fyzicky to zvládnete, tak je to rozhodně ohleduplnější k vašemu okolí, možná paradoxně k vašim nervům, protože nebudete uvažovat, kde vlastně zaparkujete. Předloni byl Rožnov pod Radhoštěm v konkurenci 51 měst vyhlášen cyklomistem roku. Z regionu je to vše. Příští zprávy pro vás už teď chystáme na čtvrtek, do té doby na viděnou.